Dobrý večer. Dnes je sobota 19. října a já vás vítám u losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 15. 78. 75. 11. 29. 72. 17. 67. 56. 28. 71. 57. 55. 25. 54. 1. 65. 45. 58. A 16. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Vážení televizní diváci, než se rozloučíme, chci poblahopřát všem výhercům a říct, že zítra se budu těšit na viděnou.